Jo, to bude ten plavební kanál Labe Odra, jo? Koněvický potok Odra. Jak jsi říkal? Jo, dobrý, no, aby se to, víš, aby ta voda letí, aby se nezapřela o ten záraz. Ale tady, ta voda letí, tak si no. Jdeme mít volou za tomu kuchu, jo. Kde ty projektuješ? Jo. Nějak tak, ale nenarušuju kořeny ještě tady z Česky. Tak já hodám na takovým krátkým seku. Jo. Čekaj, nás čeká ještě druhá půlka, to se ještě čtvrtka něčeho, takže takový jedna a půl haldy ještě. Takže tak, takhle se násobí soudruzy kořeny. To je jedna. Tak. To se nám vlastně zavírá, takový hodně východem. Jsi takhle daleko, jo? Asi na jedný hodinu. Jen takhle. Jak by řekl Zenda, to je humus, to je humáč tohleto. Vždycky to romantické bydlení na potoce. Voda se našla lepší cestu. Tak bude to! Soudru majore, přišel jsem na váš rozkaz. Uděluji vám ústní pochvalu, soudru Rotný. Váš okop může být vzorem ostatním okopům. Sloužím lidu! Preď to jste se mi zdanali, věc zůstanou okopu. Já jich hrvám na místě na frontě na včeli. Vy jste se mi zdanali, věc do starého okopu. Za to bych vás na frontě nechal na místě zastřelit. A myslím, že ten okop bude, bude vzorem všem socialistickým okopům? Přes tuto nepřeru tanky, jo? No ale přes tuto se dostanou ty kachny, ne? Jo, a když nahoru podesou... Když nahoru nehodíme kamínek z dálky a oni vzbouchnou už tam. Jo, to je vlastně pravda, oni se dají zastřelit. No a teď se zase prozradil, jak se střelit, takže dejnou zbraň kachnu jadernou. Našel jsi poklad? To je stříbrný jezero, to je stříbrný potok. Stříbrný potok. Tam je nějaký zelený fák, nebo to se to bavilo? Ty, řasy. Aha. Žít je na řasy. Hele, tam je sklo. Tak bacha, až to bude dávat do zahrady, to sklo do hnoje nechci. To je teda humec. No fuj. No, tak to je. Kdo na to tady loupe křovíček? No jo, myslím říct u pirátů, kdo pak na toto loupe perníček. No, křovíček. Davide, nemůžeš se pod tím strojem modlit. Aha, já jsem zvěřil, že máš zdravá vrba, milostně plná vrba s tebou. Požehnaná ty mezi vrbami. Teď doluješ tu vrbu. Drbu vrbu. Drbu vrbu, ano. A nějak nejde to. No, hlavně, když tam slyším podej, pones, vyndej. A jak to vidíš, jak je to udržovaný potok? Vidíš, jak funguje prodaná údržba? A tak to vypadá, prosím, nové kulturní zpracování a nové moderní pojetí o řípě. Momentálně tady vzniká nová kulturní zpracovaná vložka o řepě. Táhli, ale vrbu nevytáhli. A Davidek vzal na to hrábě. Hrábě pod vrbu, David za vrbu, Šárka za Davida a táhli a vrbu nevytáhli. Hlavně nepoškodí Daníkovo třeště. A opět. Chci si povolat nějakou kočku nebo psí pejska? Míšku! A já by nám pomohla. Davidku, podepří, podeberí. Potrhní od toho břehu, ona drží v tom břehu. To je u vás. Přední, ještě? Ještě vedle k ní, tak tady. Ještě kousek. Víš to? No, už ji zvedáš. Je to macek. Davide, je to macek.
To už seš, to už jako toho? Jako všechno? Nechci si zavolat? Tam vyprav. Jako šáry, jako teda až takhle jako jedete, jo. Jo, no, je to zábavnější, než ty starým volem, který je nemocný, ale jako, když teda jsi našla mladýho, jo. Má hovno výdrž, podívej, se už nemůže, ty vole. No to je, teď stojí si peteš erotiku s keramikou. No to může tvůj první muž. Ne, erotiku se zároveň. Vidíš, jak tě naučil kníže pán? Vy jste hodný poddaní, tak hezky dělejte. Zámek je na vás hrdý, tamhle zámek na vás hora kouká. Pane zámek, a já bych chtěl prostě dneska smetánku do té kaše, jo? Dneska není, ale že? Ano. A bude osolená s másničkem nebo šlehačičkou? Pane zámek, takhle by to nešlo, to je moc rejže, pane zámek, takhle by to nešlo. To jde. Já myslím, ta Volpata prodala několik sovětských ofenziv, je to na ní vidět, a je z free shopu. Tak. No, tak Psychopatečky to ještě nemáš. Ale tamhle máš vrbičku, po mně nemusíš jako Davide, tady, jako tady ručička, nožička. Ježišmarja. Ano. To je operace o třech dějstvích. Celá obec je na vás hrdá. Vemte si, že na vás celá obec zírá. Počkejte si, velice jde potok. Něco křupe spadne zahrada, ty vole. A víte, proč vám to jde tak dobře, děti? Tady je to dokonalý, protože tuto jsou Kunějovice. Tady je to dokonalý. Kvo. Slepička se sa vajíčko. Vlastně ty se divíš, když tady děláte na pansky, oni se tak řekně nebaví. Já mám slepice, ty vole, tohoto jsou sociální slepice a vy děláte normálně na tom, jak se tomu říkalo, že to panský, Davide, na feudálním pozemku. Mackenzie šárkat. No, pane bože, ty, taková nadějná žena, divoka, ze Sudet, to musí zvládat. Jedu, děti, ano, milé děti, jedem. Velký krok pro lidstvo. Ještě větší pro Kuňákovice. Ty vole. No, vidíš to, Davide. Ještě potřebuje šárku, Davide, nebo už propustíš jako při té výstavbě tady? Musíš jít. To neradí, to už ne. Jestli děláš špatně, že to koukám, musím taky jít. Jo, pa. Ale on je nebezpečný, on je na té hradbě. Věď ode mě. Papa. Papa, paní. Jsi ho plafečil si ho, abys tam mohl stoupnout, jo? Myslím, že už ty v lodě projedou. Teda je to nánosu v tom. Je strašný. Akorát tohle načinu na to koukon, tamhle to je docela pěkný, Davide. No. Jsi tu haldu nebo ten žlap? Ten žlap? Tak tady není, tady popelnice. Tady vidím černý záda. Ty už to máš skoro, ty jsi dobrý. Hele, ty fakt jak povedný kanál odrap. No to ti povedlo. Ježíš, ale ta je taky sexy. Ta je pěkná, Davide. Víte, vykupnu ten kus. Jinak jedna chlapec dneska zamakal. Pěkně, ty. Se nadřel. No.
Ale povedlo se mu to, a jsme to napojil. Takový nejhezčí plavební kanál my. To jste cihel moc teda nevzal. Já ovace na cihly, jak koukat, nemáš jednu. To jsi moc nevzal teda. Ta fyzika, viď? To je dramatický, Davide. Trošku baletu? Já si, Davide, myslím, že harapes má náhradu. Proč máš ty nohy křížem? Měl jsi si právě tu pravou dát na tu pravou. Davidku, asi nepadl na rybník, já jsem si, že se vykoupeš tady v těch bádí chládník, ne? Asi jo. Tyhle, já asi zavedeme velmi sné. A podívej se ty slatiny, co máš, ale ty to už můžeš dávat na bolový záda. No, to je hodně zásobná na rok, jo, i víc. Nic, jdu pro vanu, budeme si dělat slatiny koupele. Hluboký jako prase. No asi fakt, jak jsi říkal, jsi udělal suchý dok. To říkám, vím, jak to funguje. Šlapky ven. Jo. Tou cihlou, ne? Já jsem stoupil na dvě cihly a to mě snad ne. A to mě taky splaví, tak to musím vyndat. Musím tam vylezt úplně ven. Jak se fakt potopím. S dvouma cihlama. No, právě. No, já jenom, jestli tam hluboce nepůjdeš. Bude drama, jo? Ale. Tyho. Tak takhle si kluci hrají, prosím vás, dámy a pánové, jo. Kluci z Kuňovi. Tyjo. Pane projektante, máte to hezký. Máte to hezký, takže to je stavební úsek 1B, jo? Tak, a tady je 2B. Tak ten je úžasný. To bude hruza ještě. To jsme taky zprovoznit, jo? Musíme zprovoznit tady ty dvě části. Jsme měli Bčku kompletní. Tak pěkně to pozná, kde to hezky vyčištěný. Jako solidně velký rozdíl. No. Si vezmeš minule a teď, jo? Tak já už tam nelezu, už to nečistím vlastně přes ty 4-5 let. No, tak... To na nos kolik? 5 let, jo? 5 let. A dvoje jako velký vody, Davide. Já tam vždycky takhle zprávě vždycky v trenírkách, v gumákách. Házel jsem to do kýble a šáka to vždycky nosa na hnůj. Ale už jsme si to, ne? No, teď vlastně 5 let to nikdo nedělal. A vlastně velký čištění bylo před... No, vlastně to velký čištění bylo před 7 lety. To dělalo povodí. Mm-hmm. Ne, vlastně to povodí to bylo, Davide, v roce 13. No. My jsme tu měli tu povodeň. No, to byla až někam sem, nad most. Voda? No. Na tom baráku vidíš tu žlutou strouhu. Voda byla tehdy semhle. Jsem měl vodu. No, a vlastně ta voda letěla, nezatáčela, letěla rovno ten barák. Ty budeš celý po mně. Místo koupání
malej zvolil zase taktiku, tam se taky vykoupat. Ale my jsme přijeli a viděl bubla rybník, takže si šel pro pruty. Tak co, kolik jsi jich dneska měl? Hodně. No, chytlo se nevím, a dneska tady byly blbý ryby, viď? Ale Davide, zase odchází se srdcem takovým, že se dneska ty potvory nakrmil. No, nakrmil se ty potvory. Odchází se takovým ten klidným svět srdce, míš, já je nakrmil. Já se úplně tak. Ty ty vody pod dnešku nemáš dost, Davidku. Potůček. Prouteček. Teď ještě bude plaváníčko. Nevíte, jak budem žábra. Ty máš dneska ty vody hodně málo, viď? No, dneska je to všude chladnější, ale nevidíme. No jasně, ten potok bude teplejší. Určitě. A až tam skočím, tak už asi nevěde, co zase žijem. Už se znám. Ano, teď to bude boj o vstup do rybníka. Do rybníka je kamenatý a pak je jemný písek. Ano, ano, velký boj. Zase náklon doleva, tak. Doprava, doleva, tak. Vyrovnáváme páteří, ano, už. Ty děláš kravina, tam zahučíš, Davide. Ty tam zahučíš. Nehraj to. Neser, takže to je opravdu. Aha, tak to je živý, tak to je real. To je soustředění. Kameny, viď? Začnou teprve ještě, viď. Je to teď. On musí zakonecky žádat hovadiny, jestli vypne kamera, víte? Jak vypnu kameru, tak o to nejlepší přicházím. Víte, kontá akrobacie. Jsi vylez? Padneš aspoň, ať je to zajímavý to video. Nebo půjdeš, nebo co budeš dělat. Ježiš, ty napínavý. Ty napínavý. No. No za psychopati. Nazdar. Jo. Tak, já nevadí, že jsem suchej. Já jsem asi mokrý. A právě. Nebo já jsem suchý, já jsem mokrý. No, já jsem suchý. A co? Lukas is Vysušice. Tak. Víš, jak už vylez. Vždycky se snívá hle nad hladinou. Je to pohádkový, Davide. Je nádhera. Co tak zamyšlenej? Vybírám písek mezi prsty. Oxiduje písoček. Hele, všiml jsi se toho, že teďko ladíš, Davide, kompletně? Jo. Takže bolíme, jo? Tak pojdem. Ale už hezky vidím měsíček, Davide. Uděláme rybě pápa, uděláme rybě pápa, uděláme rybě pápa. Tudy kapry. Jdem. Prznivou. Davčas pruty. Všechno? Všechno. Jo? Takže my jsme?